Hrajeme hru od Layer of Layer. Jsme nějakým domě, v nějaký vile. Teďka jsme hlavní vstupu, hlavní dveřma. Tady, jak se jde do domu. Tady má tam knihovnu. Nějaký obraz. Můj šatník. Tady je posedačka, jestli chcete sednout. Chci odložit věci. Graficky to vypadá docela dobře. Se můžeme zavřít. Tady je nějaká posedací místnička. Tady člověk může posadit. Dobíváme do kuchyně. Bylo tady nějaké bidet, koukám. No, co tady je? Na stole vidíme dokonce houbičky, brambory, ovoce, hrozno, okurka. To je příprava zeleniny a dokonce i mrkev. No. Co tady je? Jo, to je uskladnění. Jablka. Koukám, že máme tady papriku, oregano, cukr. To byl kaštany, nebo něco. No nic, zavíráme. Zavřeme to. Ani nepotřeba vidět, co tam je. Tady nás někdo vytopil. Já co uklízet to nebudu, tak to uklidí uklízečka. Jde. Pojď to mám, Wolfous. Litviný Bartmut. Krabička na sýrky. No, pastička na myši, no, to jsem by ani věděl. Určitě tam nebudu přebližovat. No nic. To do sklepení nechci. Teďka se podíváme nahoru. To je úžasný, ty vole. To je úžasný tohle. Luxus. Jdeme do místnosti moje pracovny. Trochu se rozsvítíme. Aby tady nám nebyla taková tma. Hmm.
Ty vole, to je násilný. Ale mám tady i dokonce starý telefon. A sluchátko leží na zemi. Nevím, proč se válí na zemi. Ty bohatý mají to. Podíváme se. Ne. Tohle určitě nebude. Myslím, že bude nějaká knihovna, co má tajnou chodbu. Nic, otevřeme si dveře. Tohle taky zasneme. Už to vypadá dobře. Kam budeme? Podíváme se tady. To je ta dětská, nebo pokoj těch dětských. Ale nejdivý, máme tady, vidíte, médium, hračky, tady válej na zemi. Ježiš, médium tam přemáčku, kde zna. Typu, že to bude asi holčička nebo chlapeček tady. Nádherná váza s těma ovocema. To je úžasný. Děláme si. Mám oboje děti. I kluka a holku. To je nakreslený. Ale houpací koník. A méďové. Jsou nějaký loutky. Ono to počasí fakt nevydešlo. Ježíš Majra, tady nikdo měl vztek a rozbil zrcadlo. Postel neupravená. O, to je pěkný. A to se fakt povedlo. To je strašně líbí ve hře. Ten ohromnej krásný koberec. To je úhle krásný. Může se i okna otevřít, protože je jako prší. Každý pokoj, když přijdu, tak tady vidím někdo hůl. Znamená, že tady bude někdo starší. Tamhle to skříňančí nebudu otevřít, aby bylo překvapení, to určitě ne. Radši nebudu otvírat, já vím, co tam bude. Ne strašidlo. Já jsem tu hru už hrál, že tam, když tu skříň otevřu, tak mě vypadají flašky od piva. Vím, co to je, tady je taky jaký pokoj. Nejde mi otevřít. Nemám k tomu klíč. Thank you.
Chtěl jsem zahrát Beethovena, ale prostě mi to takhle přešnilo mi to. No tak já jdu zase... Tam vyšel. To je krásko, to je pěkný. Ty střížní okno, takhle to je nádherný. Se žiju tady jak jako bohač, jo, takhle úplně ještě mít okno takhle. Je koupelna, tamhle je kuchyně. Tam to najdu, to jedu do sklepa. Tohle je pro mou zábavu. Jsou děsivý obrazy. Nějaký popraviště. Co je tady? To je nějaký v peklu, nebo co to je ten obraz? Jo, to jsem už viděl. To bylo v tom místnosti. Jo, krabička nese. Teď mi to úplně zanglo. Nepustí mi to ven. Já jsem jenom to chtěl vyzkoušet, jestli mi to pustí. Nepustí. Tady musím něco splnit. To je hustý. Jak se to pěkně odráží od měsíce k tomu, jak ta podlaha svítí odraz od měsíce. To musí, že svítí měsíc. Nebo lampa, nebo cokoliv. Jo, to jsou kresby malířské. Čtěc se. Tady já ti určitě... Klas, ty vole, víno, ty vole. To, aby se mu inspirovalo v malování. Zamčeno. Ty vole, tady jsou štece. Tohle vrst. Tady sedělo často Picasso tady na té židli. Zasral to. A jo. Tady určitě doufám, že to nebude obraz Monalíza. Mně se. Nic. Prázdný. Tady něco čeká. Nečekanější. Jo. To byl moc nepříjemný zvuk. Teďka, když otevřu dveře, to zase bude jiná realita. Já jsem v dimenzi. Podívej. Tady odsaď bylo velká místnost. Teď se mi to změnilo na nějakou jinou místnost. To úplně zamklo za sestup. To nevím, kde jsem. Neděs mě, neděs mě. Se bude jiná místnost. No jo. Jsem říkal, když otevřu dveře, tak tam je v jiný dimenzi. To je ta slečna zase. Paní.
Ty krásky, to se mi docela líbí. To je úžasný ta grafika. To je ono, ta místnost, jak tam ten klavír, jak jsem mi to kleplo. To určitě nahoře v patře. Potřebujeme energii. Moc tady svítíme. Na nás kouká nějaký pán s bílema, to vypadá, že budu vypadat jako já. Nějaký knihy. A nevím, co tady mám splnit. Já už to vidím. 854. 854. Beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me? Jo, díky, našel jsem prsten od pán prstenu, no. Navlíknu a budu jako Frodo pitlík, no. Nikdy forget it. Zeme to, nebudeme tady dělat bordel. Ne, hele, to jsou zase pár. Co tady schovává v police. Ulovšení data. Zavřeme to. Padá tady, že je klid. Nikdo mi tady neruší. Zasedačka. Obrazy jsme viděli. A my co tady nás čeká? Ježiš, jak bylo strašidelný. Pací křeslo přestalo. Tady je. A vím. Tak je nějaký divný. Ježiš, to je krásný. Je, to je úžasný. To je mapa.
planety. Koberec, to je krásný. Je, to je nára. To je jelen vystavě jako triumf tady na stěně. Ty vole, tady krb. To je úžasný. Můžu sednout, tady se sednu. Ty si hrajou domino, nebo co to je? Jo, domino. Ještě dříve taková hra se hrala. Dneska už se to ani nehraje. Kreslo, krásný volniště. Teda. To je chrb. Tady je knihovna, ale tady hovno vidět. Tady tma jako prdeli. Dá se někde rozsvítit. Ježiš, co se stalo? Je to sám. Tam jsem se propadnul, ty vole. Ježišmáno, nestraš. Nestraš. To je jaký přeborný skladiště. Ty vole, tajná místnost. Dobře. Tak já nevím, co mám dělat. Jihovna, tam nic není, zavírám. Říkám, to je ta jiná místnost. Ta je tam zemní kůle. Uvidíme, jestli mi to pustí ven. Jo. Ježíš, tady jsem nebyl. Jsou nějaký předkové. To je Napoleon tady na obrazu vypadá. Nějaký. To je úžasný. Ježišmarja. Now a tiny bit to the left. Yes. Just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. Je to škoda tady ničit obraz, ty vole. Nevím, co ti udělal ten obraz, když tady musíš takhle házet potom. Jasná násinka, a ještě mě tady po mě duk hodí, ty vole. Tady samý překvapení. Tady jsou tajný komnata. To byl za zvuk. Majra.
Jde se. Nevím, proč jsi takový zlej, tyhle. To je. Pá divný obraz. Nic není. Jenom border rozházený, tyhle. Vybylo mě něco divokýho. To je soka. Tady dalo rozsvítit, ale kde je vypínač? Nevím, jestli tady něco mám hledat, nebo mám si odejít. Musíme. Si myslím, že ty dveře budou. Nevím. To je hrozně hezký, tyhle. To je hra udělaná velmi dobře. Přetácnu, ale je taková malá svíčka před oknem, ale máš si, že to nechytne. Záslony. Nádhera. Podívej. To je úžasný, řeknu pravdu. Ta hra je fakt výborná. Je trochu tady strašidelný, ale něco tady mě straší. Uděláme takhle, otevřeme si knihovnu. Takže si zavřeme knihovnu. Knížek. To je nějaká místnost, no, ale bohužel to nás neotevře. A jsme šli odsud. Tady nějaký spisy, dokumentace tady na stolku. Ten mramor, to je jak úplně úžasný, ty vole, to hra jak úplně jak úžasný, říká, ten stoleček z mramoru, z dřevní podsadky, ten koberec, ještě se podíváme tady, tady nás je za překvapení. Musíme se otevřít druhou. Nejde o dobrý kuka. Jo. Dotáhnem. No nic. Chceme to. Teď jsme tady vydělali zbytečný bordel. Chceme mít, aby jsme v tady baráku měli pořádek a úklid. Žádný zbytečně. No, ten strop by potřeboval trochu lepší, ale jako je to hezký místnost, tam říkám. No, tak budeme mít si dveře. Nikdo tady pláče. Jo. Jo. Hello. It's about time for us to talk, don't you think? I mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly. Not until now. Malou pauzičku. Mm-hmm.
Tak už jsem... Už jsem tady zpátky, se omlouvám. Měl jsem si pro snídaní, která mě služebení s tou mi dalo za dveřma. Tady nějaká divčina pláče. No, jestli vám zajímá, co mám k snídaní, tak mě služebnictvo obslužila kafičko. Kavičko, jak to říct, nebo chleba s máslem. Bohužel to je taková spíš dieta. Máme si tady nějaký obraz. Zamčeno. Tajemnou komnata, a tady obraz nedá vidět. Za místnost. Tajný komnata. Jo, to jsem nezlečil. Co to je napsáno? Beer state it stand handedst. Já mám nějaký krok, já no. Je mi potřeba tady všude voda. Krása. Zelenina, báha. Ten obraz je nádherný. Ten se jim povedl. First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady. Thank you.
Ten byl. To je úžasný. Jde vám v domosti do víta. To není barák, to je normálně tajný místnosti, to je tajný komnata. Zamčeno. Tady je váza s růžama, to je pěkný. To se mi strašně líbí. Vidičkovaný tyhle, to je pěkný. Zamčeno, tak je jenom poslední dveře. Nic není. Jo, otevřelo se mi tady ten místnost. Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg. Ty, co se mi ještě nejvíc ve hře, strašně mi nejvíc líbí, tady ty obroušený parkety. Potom se vrátíme. Vidíme. Krásný, jo. Podívej, jak tady ty parkety lesknou. To je ve hře úplně úžasný. Zatím mi se to líbí ty parkety, jak temná hra. Ta hra. Ten myslel, že to bude nějaký vstup, ale to je knihovna. Knížky. Kde jsou jenom knížky? Tady budu taky určitě knížky. Tady budu. Ne. Krása.
To je hrozně pěkný. Nedostanu to, že jsem zamkli. Nikde nás ještě. Asi pro pokor komorní tady asi bydlí náhodě patře. Tady se dělo věci. Blbě vidím, ale nevím, co tam je. Já nevím, co se tady dělo. Ježišmajra. Dělo věci. Rážení dveře, tady bordel, dělá. Tady se něco dělo, dělá. Do knihovnu tam nechám bejt. Jo, děčkovaná, jo, prostě pěkný, ne? Ježíš, zase jsem tady opět v té místnosti. Je to zase jiná místnost. Vypadá to úplně stejné, ale... Taky dá svítit. Tady to už vidět víc, co? Sakra, co se tady dělá? Stačí jenom odejít a už ničej, ty vole.
chceš zastrašit? Tyrání zvířat, bude. No tady toho psa nechali jste uhořet, ty vole, co jste udělali. To vás nepromenu, Mikule. Antis ad evil. Evil, evil. Když mě taky zpraší.
asi mě moc nemají rádi, koukám. Bohužel tě nevidí ode mě. Vydečkovaný koberec. Krásný. Podívej, tak nádherný jsem ještě neviděl ve hře. Očálky, tyhle. Vládo. Zasný, tyhle. Říkám, že zasnou hlubu, jo. Zdrátí kapný. Něco nám nezahraješ? Pokoje a oni už ho tak zničej, tyhle, té hrnus, tyhle, to by si na to vlipa viděl. A jo, že jenom si šuškejte, no. Byla muzika, už to tady zničíte.
co mám dělat. I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. A taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe? Takže ty rupy na seru. Rozčiluje, tak já budu muset no takhle.
Nejsem uvězněný, ale bohužel nevím, co mám dělat tady v tom veře. Bohužel mě tady... Aha. Počkej. A musím prostě vyladit, aby... nasral ty duchy. Přesně ono. Už mě nebudete srát. Stop looking at me like that. It's just a little something to help me focus on my work. That's all. Yeah. Když zase otevřu dveře, tak zase budu někde v jiném prostoru. Tak má škoda ničit, tyhle.
Jo. Děsíte mě. Dokola.
keep safe. Já nevím, co mám dělat. Aha. Rest in more mercies. Je to hrozný, že mě tady strašíte. On to baví, co? Prázdná místnost. Thank you.
Jo, to si jistě jenom duchové hrajou ze mnou. To znamená, že tady ta cesta nevede nikam. I needed to remove the flesh from the bone. At first I was lost as to how. But then I sawed it off with a handsaw, boiled it, then put the bone in a mortar. I had to get one, obviously. This was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint. It made for a lovely undercoat. Musíme teďka nahoru, jestli se mi ty už ty dveře odevřou. Jestli mi ten duch nevězní. Jestli tam něco ještě nemám splnit. Jo, dobrý. To už tady čím zničeno. Ježišmarja. Pekle nebo co? Je to je krásný. Jsou přítomní děti. Again. Don't give me that look. What do we do when we fail? We start over.
You're better than this. Now sit down, and this time, let's make it perfect. To byl ten kůň, co byl tam na té stěně. Jeti, co jste to tady udělali? To jsem měl vás, jsem měl jsem vás. To se bude mrtvej? Je, to jsou tolik pastelek. Co já ještě pamatuju, taky takový byly. To je méďa.
sakra. Oni pastelky levitují. To je hustý. Tady je jaká gravitace zákonů. Lítá. Medúka. Ty děti jsou úplně uchylný. Mě tady bude strašit, vole. Chudák tady v tom vězeným banáku nějakým a on mě bude ještě tady strašit. Krása to. Když to je hororová panenka. Už mě to vyděsilo dostkrát, ale co z toho dá.
přesně to místo. Našel jsem to. Thank you.
taková kočička tady leží takhle na zemi, no to je pohledu. Tady je vláček. To je přesně ta kočička. This was a special brush, like a horsehair brush, but different. At that point, I hesitated. Will this really work? Fuck it. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing. Ahoj, kočičko. Mají se hezky. Zmizím. Teď jsem malývské a toto jako mám tady.
Jsem nevěděl, že tam je ta páčka. A tak debil hledám a ono to bylo nahoře. A ta kombinace posraná. Čtyři, pět, osm. Počkej, ale mě zajímá ta kočka. Počkej. První bude... Ne, kočka. Jím kocoura. Dva. Dva, čtyři, dva, pět. Pět. A pět jedna. Dobře, dva, pět, jedna. Dva, pět. Pět, no. Rozumím. Začneme to první. Je to 9. Je
9. Kdy bude 4? 9. To mě sere ty kombinace. Jo, už to chápu. Jo, už to chápu. Tady je černá kočka, dok je modře. Víme, 2, 4 a 9. 2, 4, 9. Nesnáším tu kombinaci, tyhle. Dva. Tři, dva, šest. Ale jako já nevím, co to je za heslo, ty vole, jak to mám hledat do prdele. Fakt nech pochopil. Dobrý, nic, hele, budeme končit, tak hra se vůbec neuspěla dál, bohužel. Nevím, co tady mám otevřít ty dveře bez toho zámku, bohužel nevím kombinaci. Že jsem tady v tom Havolamu nepochopil. Tak přeji hezký den.